Rodiči měl, ale byl jsem taky vlastně jakoby mimo rodinu a mě ten dárek měl někdo dát. Ale průšvih je v tom, že vlastně těm dětem z dětských domovů ten dárek nemá kdo dát. Tímto bych chtěl strašně moc poděkovat. Za prvé dárcům, bez kterých by to nešlo. A samozřejmě našim partnerům. Jo. A ty bych si měl říct, jak dlouho ty se potýkáš s tím postižením? Já to mám od narození. Já mám dětskou mozkovou brnu. Vlastně, jestli ještě můžu říct, vlastně, tak průšvih byl v tom, že vlastně v tehdejší době, když já jsem se narodil a šel jsem do školy, tak se mnou udělali testy a vstoupili mě automaticky do zvláštní školy, takže já jsem neměl šanci jako chodit do normální školy, ale nicméně mě to nebrání v tom, abych tak tímhle tím způsobem pomáhal. No, ty jsi manažer. No, já jsem manažer, no Pavel ze mě udělal manažer. Ale jako, co bys jinak dělal? Co bych jinak dělal? Jako, já bych jinak koukal na televizi, nebo bych jezdil ven a možná, že bych, teď to, já nevím, jestli to můžu říct, asi bych třeba seděl v hospodě a tohle je bohulibá činnost. To je pro mě bohulibá činnost. Zaprvé mě to baví a má to nějaký smysl pro mě. Teď myslím pro mě, protože mě to strašně pomohlo. Protože já jsem nebyl zvyklý komunikovat s lidma a byl problém zvednout telefon a někam zavolat. Ale to si fakt nedělám srandu. A teď už to problém není, protože s těmi lidmi mluví. Samozřejmě. A teď si představte, že jsem byl třeba v Českém rozhlase a já jsem se zarazil. A já jsem neřekl ani slovo. No, což už se ti teď zásadně nestane. To doufám, že ne. I když je pravda, že jako ta moje, jako ta, že občas, když jsem unovený, tak ztrácím myšlenku a zadrhávám se v řeči, jako třeba teď. Jo. Tak už tě nebudeme mrštat. Ne, v pohodě, v pohodě. Ahoj. No a teď si to obrátíme, tak Blanko, jak se vám dělal rozhovor s manažerem Daruj hračku? Obdivuji hodně, protože obdivuju lidi, jako jste vy a jako je třeba tady Pavel, protože před takovýma lidma je potřeba smeknout nejen na Vánoce. No, to jste řekla moc hezky, protože před takovýma lidma je smeknout třeba nejen na Vánoce. Já se pamatuju, my jsme dělali v roce 2000 koncert Boniem, dělali jsme ho v červnu. A vůbec jsme se nechytli, když to byla vlastně charitativní akce, protože lidi prostě neměli to myšlení, to nostalgické a sentimentální, jako je tak. Ale já musím říct, že vlastně Pavel, jak má, je postižený lidskou mozkovou brnou a jak tak hezky řekl, on ho ze mě udělal, toho manažera, jo? Tak on ho ze sebe udělal sám. Já jsem jenom mluvil do rádia a přišel jsem domů a měl jsem doma vzkaz, lístek od něj, protože on z Ústavu sociální péče v Hořicích v Podkrkonoší sám zatelefonoval. A prostě řekl, já tady nechci být, já chci změnit život. Mm-hmm. Tak jsem mu řekl, tak jo, tak s tím něco uděláme. Tak jsme udělali, založili jsme firmu, vymysleli jsme Daruj hračku. A tím ale musíme říct ještě, anketní otázka pro Českou televizi, kolik máme manažerů? Tango, kolik má manažerů? Mám typovat? No. Pět bylo hrozně dlouhý čas, ten počet. A teďka vlastně aktivních, těch nejaktivnějších je 6,5. 6,5. Ta půlka je taková napůl aktivní, napůl neaktivní. Takže 6 a jsou to kluci. Patrik z Prachatic, potom Martin z Dox, to jenom kdo si představuje mapu, tak ať si to představí. Potom Monika z Trutnova, Aleš a Pavel z Havličkova Brodu. A abych na někoho nezapomněl, Pepík z Rýdku Místku a Vašek z Kokor u Přerova. Tak to jsou ti nejaktivnější jako momentálně, takže to je naše sestava. Mimochodem moc pěkné jejich představení na internetu. Každý, když Vaška. Si to rozklikne, tak se na to podívá a může si představit, čím si ty lidi prošli. A je to
je to fakt obdivuhodný. To my mu děkujeme moc vám a hlavně moc děkujeme, že jste se takhle přidali na naši stranu, že to řeknete lidem. Bez lidí bychom byli jako generál uprostřed pole, ale bez armády. My jsme televize veřejné služby, tak. Děkuji moc krát za veřejnou službu. Taky. Je to moje srdeční záležitost, i když jsem na vozíku, tak prostě tento projekt dělám strašně rád.